Dneska si dáme s Baxem skill test s 6x6 autem. Vítej, Baxe, doufám, že si to bude líbit. Plus, no, já miluju 6x6, to je moje nejoblíbenější auto. Já jsem si právě... Myslím, že tady rozhodně nebudou žádný problémy. Ne, já jsem si právě říkal, že následujících 35 checkpointů by si ti mohlo velmi líbit, že tohle auto máš rád. Viděl jsi někdy... jednu věc. Ano. Musím ještě úplně na začátek to musím vyhlásit, jako ty jsi oddělil, proč jsme průhlední? Já nechci být průhledný, to je podle mě bug a až se respawnem, tak budem normální. Že ty bys neměl vidět sám sebe průhlednýho. Dobře. Počkej, víš co, já se respawnu, já to zjistím za nás, Počkej, tak já se taky respawnu. Jo, už jsem celý, už jsem normálně plnej. Je to v pohodě, byl to bug. Počkej, ale tak teďka seš napřed, tak tohle... Já čekám, dobře, já počkáš čekám. Na mě? Ano, můžeš... A to si cením. Tak, jedeme. Viděl jsi někdy 6x6 naživo? Ne. Nikdy. Já to uvažuji, jestli jsem ji někdy potkal. Možná jsem ji někde jednou viděl. Já jsem viděl ty 4x4 na druhou, ty Gčka, a ty jsou cool. To se mi hrozně líbí, to bych se strašně chtěl koupit. Ale přijde mi to hrozně zbytečný. Ne. Já si myslím, že to je jako nejpraktičtější auto, co můžeš jít do města, obzvlášť do Prahy. Myslíš, jo? Ale chybí ti tam ty dvě kola. Jako je to pravda, že? To není ono. A ty dvě kola ti tam pak prostě jako budou chybět. Je, ale tak, co to bylo za pád? Co to bylo za... Já jsem to viděl. Určitě to vyjedeš. Ale podívej ještě. Na to, 6x6. Ty jsi to zachránil. Tak v klidu. To ne já. Já čekám pořád, kdy přijde ta složitější část, protože jakoby tohle je jenom jako rozjezd, jsem rád, že to je taková zahřívačka. Přesně, že začal dělat tady ty zahřívačky prostě jako v těch mapách už jako, aby jsme nemuseli jezdit jednoduchý mapy, že rovnou jedeme prostě nějakou krábletu. Kolik tohle mělo spicy. Prostě 10%? Já si myslím, že tohle mělo asi 50%, nebo něco takovýho. Mně přijde, že to auto je ale moc malý, jakože to je takový jako nepoměrově, když ono asi... Za mě... Je to malý, je to dost. Já neříkám, že bys jako velikostní si měl cokoliv kompenzovat, ale je to super mít velký auto. Souhlasím, prostě jakoby velký auta. Proto mě mrzí, že prostě jakoby v Čechách není ta kultura těch liftnutých jako pick-up výšek, že máš prostě jako pick-up. Měli bychom to změnit prostě, jako že máš ale pick-up, který nepotřebuješ. Ale on ten Cybertruck na tebe čeká. Kámo, já bych ho ale chtěl. Mně se ten Cybertruck fakt líbí. Jakože seriózně mi to přijde dobrý. 4 carats in one go. Yeah. Which is a whole hand. Yes. Three. Yeah, definitely the hand of a child, but I think it would take off the fingers of a full grown adult. Jako, je to už jiná cenovka trochu, ale je to hezký auto. Maličko jiná cenovka. Máš pocit, že si rozpadne každou vteřinou, když... Jo, a tak je reznou a takovýhle věc. A to jsou detaily. Drobnosti. Já bych to vůbec bych to nebral vážně prostě, jakože... Jako, no tak co, tak prostě jakoby trocha povrchový rezy ještě nikoho nezabila, ne? Nebo? Na druhou stranu je super, že jsi opravdu jako v tom bezpečí. Myslím si, když prostě ve stovce nabouráš, dejme tomu do nějakého jiného auta, nebo on nabourá do tebe, není to tvoje chyba. Jako ho to teda rozštěpí, budeš to mít na hlavě. Jasně. Ale ty budeš v pohodě. No, já bych jenom chtěl říct, že tohle je mylná představa spousty lidí, že když jako nabouráš, a tvoje auto se jakoby nezničí, jako nerozpáře nebo nezmačká, takže jsi jako víc v bezpečí, právě naopak, protože ty potřebuješ, aby to tvoje auto se rozmačkalo, ne tak, aby rozmačkalo tebe, samozřejmě je důležité, aby to bylo ty jsi mladý, tvoje tělo to zvládne. Ne, tam jde o to, že když to tvoje auto nepochytí žádnou tu kinetickou energii a prostě netransformuje to v ty zmačkaný plechy, tak prostě... Tvoje tělo nepřežije, jakoby možná ti zvenku nic nebude, ale vnitřně prostě jakoby budeš pít guláš trošku. Your skull, femur and rib cage are now gone. Ale to je test. Já si myslím, že... Já nevím. Na druhou stranu, víš co, vylezeš ven, jsi v pohodě. Co po moment, co se tady stalo? Já jsem tam maličko spadl, protože jsem byl zbrklej, jo. Jsi normálně vystrašil, já jsem začal být nervózní z toho. Já jsem tě vystrašil, čím jsem tě vystrašil, prosím tě? No tak já jsem v jeden moment jsem zažil něco, co jsem tady nezažil za 10 let. Jako co? Udělal jsi chybu. Ale to, já jsem za 100% jsem udělal, jako já teď jsem znovu udělal chybu, kdyby mě to zajímalo. Znovu jsem udělal tu chybu. Jo. Znovu jsem tam spadl. Myslím si, že jsme došli do té části prostě, jakoby kdy už to začíná být jako... Okay. Ale budeme se tady chovat ale sportovně. Nevidím důvod, proč bychom se do sebe měli strkat. Takže budeme jenom troubit na sebe, chápu to správně.
Ne, abych nedělal nic značího. Nebudeme ani troubit. Žem, tak jako bude to trošku, hele, budeme řídit, jako kdyby jsme byli v Česku. Kámo, co jsi jas dělal? Ježišmarja! Ne, je... Jako, mám ne, řídit jako já, prostě. Můžeš, já budu taky řídit jako tak já. Tak ale to do tebe budu bourat, jakože. My máme s klukama auta do 10 000, který jsme si koupili, a normálně do sebe jako bouráme. Prostě. Mě jich líto. Musí brečet vnitřně. Kámo, nejlepší to auto jsem si vybral já z nich. Je to Renault Twingo, je to nesmrtelný. Jezdí to krásně. Vůbec historii u těchhle aut? Kolik lidí před tebou to mělo? Jo, no tak jako některý z nich měli trošku stočený jako tacháče. To samozřejmě. Ale chápeš to, že to Twingo je za 10 000 korun. My jsme na něm najeli 10 000 kilometrů. A nic jsme na něm nedělali. A chováme se k němu jako příšerně, myslím. Skáčem. Jezdíme s ním, prostě jako bouráme jako do ostatních aut, ne jako cizích ostatních aut a našich ostatních aut. Ne do všech teda, ale... Nebo jakoby... Co aha. Jako vznášedlem jsem si naboural do Alspečky, to jakoby... To víme, ano, to se stalo, haha. Ale to bylo omylem. To bylo jakoby nechtěný nabourání. Jo. Jako neřešil jsem to s pojišťovnou, prostě jsem to zaplatil ze svýho, protože mi přišlo jako takový divný, že bych jako nahlašoval na pojišťovnu. Jak bys jako... to hlavně vysvětloval, mě by právě. Dobrý den, já bych chtěl nahlásit na havarijní pojistku nehodu své Audi A8, jasně, co se stalo. Ale víte, já jsem to nedobrzdil a najel jsem prostě jako do toho vznášedlem. Co prosím? Co prosím? To by asi nefungovalo. Mete, prosím tě, já teďka mě se nedaří. Já ti nebudu tě lhát. Co se děje? Tady je jedna část taková malá, která mi není úplně sympatická. A která ti není sympatická část? Jako tady je dolů. Jo, no tak to je, tam se musíš srovnat a musíš šet rovně. Jo, jestli můžu poradit. Ne. Jo, no musíš šet rovně, to je ta rada. To je jakoby, chápeš, tam není nic jinýho. Jako, to změnilo úplně všechno teďka. Ty jsi nejel rovně, víš o tom? Třeba mě se taky nedaří. Mě se taky maličko nedaří. Já tady jakoby přepadávám. Měl bych se začít. A to je tím věkem. Nechci myslíš, nic říkat. Že to je tím věkem? Jako už takhle, nám táhne na 50? Takhle přísnej. Jak na 50? Vždyť jsme v půlce. No přesně, ale kamaráde, ale čemu... Počkat moment. Teďka se soustředím. Tohle je kritický okamžik. Hele, uvědomíš si, že já nejsem až tak daleko od tebe. Jakože seš ve 3/5 do 50. Ale někteří lidi, víš, jak máš glow up, já budu mít GTAčkový glow up, já si myslím, že když se v téhle vrže potom vrátíme, až na mobilu bude třeba 40, jasně. Já začnu vyhrávat. Okej, okay. Myslíš si, že naše děti ještě budou hrát GTA 5? Když naše děti možná budou hrát GTA 6 ještě. Já si myslím, že oni budou na to čekat, což je jich vnoučata. S tím, jak dlouho to vychází, tak jako hypoteticky vzato, když bys prostě měl v dalších třeba 5 letech dítě, tak dost pravděpodobně bude hrát GTA 6, když to bude jako nelegální, protože to je od 18 let, ale my jsme taky hráli GTAčka, když nám bylo prostě jakoby 10 třeba. To? Ty jsi nečekal? Já? Jo? Jako když jsem hrál GTA 5, jak už by bylo ne, já jsem byl na střední, mě nebylo 18, no jasně. Máš pravdu. Já jsem vlastně porušoval doporučení už u GTA 5. Tak dlouho tady je ta hra, tak dlouho. No to je to nesmrtelná hra. Já teda doufám, že tady nechají tyhle krásný bolestivý části. Jako ne, skill testy. Ne, že nám tady oddělají naše skill testy. Ne, kámo, skill testy, prostě já doufám, že v GTA 6 budou skill testy, protože jestli ne, tak budu fakt smutný. Yeah. Uvědomuji si, že další věc, oni koupili 5M, jestli jo, si to pamatuješ. No ale to jsou dvě možnosti, jakoby některý lidi si řekli, jo super, bude lepší multiplayer. No to jo, a nebo taky to znamená, že prostě chtěli zavřít studio, aby ten multiplayer mohli dělat jenom oni, že jo? To je jakoby... Představ si, že by vytvořili úplně propracovaný svět, kde každý si bude moct žít svůj alternativní život, už to dotáhnu do úplného extrému. To bylo krásný prostě, jak zpívá Míša. Chci žít ve světě Minecraftu, ne, do prčic. Jsi bys daleko teďka, myslím, že nejsiš tak daleko ode mě. Jako kde jsem? Myslím, že tě vidím ještě. Pojď. Krása. Část. To je nepříjemná část. Mohli jsme vybrat jakýkoliv jiný auta. Budu lhát.
mohli, ale stálo by to za to, byla by to taková zábava? Ne. Já si myslím, to... že ne. Mám rád bolest. Prostě, já taky mám rád bolest. Taky mám rád bolest. Jsem prostě s tím v pohodě. 31. checkpoint z 35 je nádhera. Nádhera. Já taky 34 mám teďka. Už jsme blízko hodně. Jak můžeš mít 34? A jsi druhej. To nedává smysl. 31 myslel jsem. Jo, pardon. 31. Fakt, no to mi nepřijde. Teď jsem tady spavnul a ty tady nejseš. Já jsem tam ale mentálně. Jo, mentálně. A, duševně. A kde seš jako fyzicky, když to budeme počítat mentálně? Fyzicky nebudeme, to nemusíme. No ne, tak mě to jako zajímá, že jo, mě to jako zajímá, kde třeba jako... Checkpoint je jenom číslo. Checkpoint je jenom číslo. Wow, budeš tady pulovat tuhle kartu, že checkpoint je jenom číslo. Aha. Ale už se blížím. Hele, dobře, přiznám se, to jsem na 28. Na 20, tak to není zlý. To není zlý. Ale dopr... Ale prosím tě, ale aspoň jeden, prosím, za těch 10 skill testů, co jsme hráli. Jo? Nech mě dojít. Jako, aby si nedostal DNF. Já nemám rád DNFka. Dobře. Já potom nespím v noci. Je ti z toho nepříjemně fyzicky? No jako... Není to úplně věc, na kterou vzpomínám. Hlavně dneska je takový krásný den, já si ho nechci zkazit. Dneska... Teď prší venku. To je nejlepší část. Zůstaneš doma. A můžeš hrát tady. Tak to je, tak když se na to koukáš tady tím pohledem samozřejmě, tak jo. Jak seš teďka na tom? Neříkej, že už to zohrál. Ne, mám checkpoint 32 teprve. Takže... Okej, okay, tak to je v pohodě, tak to je kupa času. No jako... A už jsi dostal přes tu rovinu? Přes jakou rovinu? Tak kdyby tady máš hrozně dlouhou rovnou část a potom to zahýbá doprava. Jo. Ha. Teď jsem zatočil doprava. Myslíš, tady ten... Tady je jeden skokárek, velmi nemilej. A co tě nem trápí? Já nevím, proč by ho tam měli dávat, je přijde úplně zbytečný. Mohl být úplně krásný bez toho. Jiný, co to dělá, to vždycky rozhodí. Aj. Ale už. Teďka jsem v nadějním ranu. Hele, já jsem v klidu, já mám tady checkpoint 33. Nechci ti dát to DNF, jo? Říkám to na rovinu, jako nechci ti dát to DNF. Klidně počkám. Klidně. A ty jsi říkal už na 34. Jako... Když bych ti řekl, že tam jsem, tak bych ti lhal. Ale... Když bych ti řekl, že tam nejsem, tak bych ti taky lhal. Protože duševně tam jsem. A no ne, já jsem teď spadl přímo před tím checkpointem, takže jakoby tam... karma. Tam fyzicky... To je čistá karma. Proč by to byla karma? Šmaria. Jako, dobře, teď když bych ti řekl, že jsem na checkpointu 34, tak bych měl pravdu. Jo? A to znamená, víš co, po checkpointu 34? Další checkpoint. No, máš pravdu, je to checkpoint 35. Moment, zervozněš mě tím, jak mluvíš. Teď jsem v zóně. Já nevím, jestli si to uvědomíš, konečně jsem se dostal. Jsem už tady tak hodinu zasekli na 28. Takže seš na 29, teď. Jsem furt na 28. Jseš furt na 28. A to nepodařilo se, to spadl jsem. Dobře, takže chceš dostat prostě DNF, jako... Nechci dostat... Ne, ještě mi dej jeden pokus. Já si myslím, že teďka už přijde. Ok, tak když to teď dáš, tak nedostaneš DNF prostě. Pojďme se tak. Jsem jak diamant, který se postupně brousí. Hele, pod tlakem prostě vznikají diamant. To nesmíš takhle, ty potřebuješ trochu tlaku. A já už tady vidím cíl. Ale neskáču do něj teda, jo. Neskáču do něj. Takže vedle tady prostě jako. Neskočíš tam omylem třeba. Ne. To se mi párkrát stalo. Tomáš na mě byl takhle naštvaný několikrát. Jsem jakoby podle jeho slov jako schválně. Tam skočil, což není vůbec pravda. A u tebe, to bych si v životě nedovolil. Hele, já skočím před něj, jo? Nejdu na něj. Jo? Okay. Tak jo, dobrý, jsem u něj. Jsem jenom u něj. Dobrý. Dostal jsem se k dalšímu checkpointu, možná. Teď. Fakt? Máš 29? Jsem u těch značek, jestli si pamatuješ ty značky. Jo, ty jak se hejbou. Vidíš teďka na mě nebo ne? Nevidím, já jsem u cíle, já už jsem, potom co to zahýbá doprava. Ale není možný, že jsi tak daleko. Tak já jsem, mám vědět do cíle, abych ti to ukázal. Ne, to je v pohodě, já si myslím, že už tě vidím totiž. Nemůžeš mě vidět, to není fyzicky možný. Ty mě musíš vidět teďka, já už sjíždím z toho kopce. Jakože jedeš dolů a budeš zatáčet doprava. Jo, už jsem zatočil. Ne, minulý čas. To jsi nezatočil. Nebo zatočil? Je minulý čas. Takhle. Jaký je to číslo toho checkpointu, prosím tě, jak si jíždíš z kopce? Poro 34. Jenom ze zvědavosti.
skoro 34, ale v tenhle aktuální moment 31. Je to, a 31 už je dobrý, to už není v podstatě, tam to sjetí dolů je trochu těžký, tam musíš hodně brzdit a je to jako krokem. Je to nepříjemné, ano. Jo, tam musíš jet krokem, ale nesmíš držet brzdu moc, protože jinak nezatáčíš, takže ty to musíš hodně zbrzdit, pak to vždycky pustit, zatočit, zabrzdit, pustit, zatočit, zabrzdit, prostě. Jo, samozřejmě. Tak v klidu. Ty nemáš za nějakého neandrtálce. Ne, to já tě nemám za žádného neandrtálce. Já jenom prostě bych teď nejradši vystoupil z auta a šel si zaplavat nebo něco, protože tady nemám co dělat, ale jinak všechno v pořádku. Yes, nadějný. Nadějný! Easy. No, a víš, co to znamená? Cíl. Teď už prostě jakoby není cesty zpět. Tady jdeš plnej a jenom musíš skočit rovně. A dostaneš se přímo do cílové rovinky. A nedostaneš DNF po 10 kolech. To je vynikající skóre. Vynikající skóre. Tohle to byla ta jednodušší mapa. Ještě tady máme jednu. Samozřejmě. Já jsem se jenom rozhříval. Jo? Tak to jsem rád, že jsi se jenom rozhříval. Tak si jdeme dát tu druhou. Ajajaj, máme tady druhou mapu. Která je skill. Co to máme? Bicykl. Máme krásný bicykl. A tohle nebude celou věc, doufám. Já nejsem si tím jistý. Tohle mapa má o něco horší hodnocení. Což znamená, že je složitější. Je tady opět Reset? Ne, tady. My jdeme pěšky, tohle je pěší parkour. Počkej, já se resetnu. Abyste byl průhlednej? Jo, já už nejsem průhlednej. Jo, a já náhodou jsme měli nějaký beef mezi sebou. Jo, takhle, jakože abysme ho mohli vyřešit prostě jako ručně. Jak dva muži. Jo, co říkáš na můj outfit, jinak? Co říkáš na moje kalhoty? Ten je krásný, mám pocit, že ti je 10. Já bych takovýhle chtěl taky, a hlavně bych chtěl ty růžový kovbojský boty. Si reálně koupím prostě. Kam skáčeš? Já jsem to šel ukončit, tady tohle nemá cenu. Máš padák, to jakoby neukončíš tady tím způsobem. Čeká nás jenom 15 checkpointů, dal jsi to dát na kolo, já jsem dal jedno kolo, protože mi to přišlo jako, že to bude dostatek, prostě cítil jsem to tak vnitřně, že to bude dostatek, ono. Těch checkpointů je sice málo, ale zatím jsme nevzali ani jeden, jestli jsi všiml. Teď ano. Takže jakoby každý pád bude bolestivej. Já tady nebudu úplně mluvit, kde je ten první checkpoint? No, já u něj ještě nejsem. A to... On až tam? Jo, já u něj ještě nejsem. Mám tady po nějaký dřevotřísce. Moment, počkej na mě. To jsem... Co jsem to slyšel? Vedu? Ano, jakoby momentálně vedeš, ano, dokud nevezmeš ten checkpoint, tak se to nedá počítat, jakože vedeš, si myslím, ale ano. Jak se dá chodit pomalu, prosím? Neběžíš. Děkuju. Jakoby když neběžíš, tak pomalu. Jak vyřešíš ty rohy? Třeba já mu prostě řeknu, ať tam nepadá, on to se jak spadne. Ježišmarja, to... Ajajaj. Teď já jsem... Neměl jsem problém s těma rohama, do té doby, než jsi mi to řekl. Do té doby... Je to problém, že? Ne, já jsem neměl problém. Tady tohle je na první, podívej na to, jak ty rohy beru. Fakt jo. Tam jsem, já ti řeknu, že jsem spadl, až tam budeš, jo? Bych mohl být fotbalista. Myslíš, že bys mohl být fotbalista? Až a tak si... Tady někde jsem spadl, tam, kde seš teď. Jo? Hm? No jo. Dokážu si to představit. Jo, bylo to hořký takový, bylo to dost hořký. Ale už není. Tak můžeš myslet, co tady máme dělat? Tohle ne. Normálně to... to až tak agresivně. Normálně to musíš přejít. Jo, takže jak tady? No normálně, točíme tady. Tady park, what the fuck? Ante, počkej, tady ti řeknu jednu věc, jo, co dobrý. Jsem se naučil. Jsem tam, jsem na dalším checkpointu. Počkej, ty jsi to dal? No jasně, já jsem to dal. Já... Normálně jdeš rovně prostě, jako... Jako po ksichtě? No, normálně jsem jako šel dolů a pak jsem uklous a spadnul jsem na ten checkpoint. Jo, už to chápu, už to, mě to propadlo tím terénem. No, to je správně, a tam spadneš do toho checkpointu přece. No, já jsem do žádného checkpointu nespadl. Ale ten checkpoint je v tom terénu, tam jsem měl propadnout. Ježiš, to s ním mohl říct, já jsem to vyresetoval. To byla chyba, tam, on je přímo v tom. No. No, to nevadí. Tady je další úzký chození, další. Takže máš prostě spadnout... Jo, takhle. Jo? Jo, počkej, a kde jsi ještě? Vítej, tady jsem. Ty nespěchej, tady jsem, tady jsem, tady jsem. Nespěchej. Takže prostě tohle je...
krásná vycházka po městě. Je to vynikající společná vycházka po městě, ano. Moc mi vyhovuje. Když tady počkat na svého kamaráda. Já v podstatě čekám. Já čekám jakoby za chůze, znáš to. Že když jakoby stojíš na místě, tak se vracíš ve skutečnosti. Jako kdyby si stál na eskalátoru, který jede proti směru. Rozumíš? Dokážeš si to představit. Dokážeš to představit, živě. Okej, okay, co mám dělat tady, jakoby. Tak tohle by nevyskočilo ani tady. Pomoc? Aha, tak já jsem na něco přišel. Už jdu. Už jsem tady. Já jsem na něco přišel. Ukam. Vidíš to? Počkej, co? Vidíš to? Jak se ti to povedlo? No, já jsem tam jakoby zakop a pak jsem zjistil, že prostě to je ta cesta. Takže a jak? Jakože nalepíš se na ten roh? Jo, normálně se nalepíš na ten roh a jdeš. To je hustý. To vypadá úplně zabugovaně, když se koukám na tebe, ale je to reálně ta cesta. Jo, funguje to. Tady ne. Jdeš první. Nebo jo, the fuck? Kam máme jít? Já se bojím, že tady do toho rožku, kamaráde. Do jakýho? Jo, vidíš jako ho? Sem! A jdeš první. Jo. V klidu. Úplně v klidu. To je dobrá mapa. Skvělá. Jo, trošku spicy. Trošku. Co tady? Tady můžu skočit dolů? No asi. Proč se takhle hejbe? To se hejbe, aby to bylo náročnější. Možná se mám běhat, já se cítím, že když běžím, tak to mám víc pod kontrolou, ale pak mě děsí jakoby to brždění. Žeš, že tě nevěděl, že může být tolik různých terénů. Ne. A to je dost úzký. Tady nebudu běhat. Tady jenom myší opatrně zatáčím. Tady držím Včko a jenom se natáčím myší. Prostě. Tohle i pro moje úzké tělo je úzké. Tohle to, prostě si zvykneš na ty úzké věci, je to v pohodě. Ty kráso, a teď tady zakopnu, dobrý. Uf. Ty jsi to i tak dal. Jo. Já jsem zakopl a spadl jsem na tu platformu, prosím. A ty víš, že je ten checkpoint. Kde? Úplně na začátku. Jak úplně na začátku? Na začátku. Ty zakopneš. Jo, takhle. Jít. Úplně. Jo, vlastně ty musíš jít i po tom kontejneru bokem. No, úplně celý to musíš udělat začátku. Krás, tak to by mě naštvalo, kdybych spadl tam, kde jste spadl. Mě taky by to naštvalo právě. Já už jsem skoro na tom checkpointu, ještě nejsem fyzicky, ale prostě psychicky. Už tam jsem. Už ho cítíš. A jak tam jsem psychicky, tak už tam jsem i fyzicky, je tam. No já se nedokážu otočit na místě. Já jsem v životě nevěděl, že tohle je tak náročná aktivita. Jako ta mapa škrábe. Jo, jakože je to prostě jak svetr. Ale já to taky dávám celé na poprvé, já nevím jak ty. Takže jsi přímo za mnou, na stejném checkpointu jako já, mi chci říct. No se tady nejlepší je. To máš číslo checkpointu. Moment. Dobrý. Jít rychle celý. Jak se dostal přes to pivo? Tam jsem šel prostě normálně ho obejdeš kolem dokola. Jo. Jako, tam bych nesprintoval, by the way. Já si můžu poradit. Jestli není pozdě. Ne, ještě není pozdě. Já jsem totiž jakoby viděl, jak tam tak mizíš. Říkal jsem si, zdali... Přiš další checkpoint, prosím. Máš ho? Jo, tam by bylo nepříjemný spadnout. Tam bych potřebuji osvobodit. Já potřebuji osvobodit, nebude to ani nepříjemný, abych odešel, jestli bych dostal. Jako, tam by to bylo nepříjemný. Tady, jestli můžu poradit, tak jdi pomalu. Printovat. No, jako, printovat. Tak to zkus. Rychlost je klíč, podívej na to. OK, prostě tak je to klíč. Že jakmile jdeš rychle, všechny tvoje problémy vymizí. Ty kráso, jasně, to by bylo moc jednoduchý, takže to budeme tady obcházet. Rozumím. Tak jo. Tady můžu sprintovat. Můžeš mě vysvětlit, co tady, proč bys v životě spotřeboval chodit na takovýhle trubce? V reálném životě, tohle nedává... No tak já nevím, nebyla by tam žádná jiná cesta. Tady nevidím ty implikace. Stral na první pokus? Ty to fakt celý sprintuješ? Samozřejmě. Jsi blázen. Sprintuješ tady? Já jsem nesprintoval, on prostě, já mám zručnýho, šikovného člověka. A ty jako jsi spadl už, co? Počkat, řekl jsem někde jinde. A jo, tady byl ještě checkpoint jeden, tak to je super. Rýto, ty jsi mě takhle dohnal, to je hustý. Ale to sprintování se ti tam vymstilo, no, to je nepříjemný. Vyplatilo? No, jakoby na tom jednom se ti vyplatilo, na tom jednom... Ne.
Ne! Ježišmarja, tak tady to je nepříjemný, ale tohle je fakt hnusný. Moment, už tam jdu. Tady už se skáče. Na já miluju skoky. Miluješ skoky? Ano, na základce jsem byl jeden z nejlepších skoků do dálek. Fakt jo. Dobře, nebylo to tak hrozný. Úplně ne, ale učitelka mi dala dvojku za pokus. Nebylo to hezkou snahu. Tak hrozný. Podívala se na mě, trošku se zamračila. A řekla, ať už se přestanu o to pokoušet. Teď jsem slyšel nějak jako seskočení jako dolů. To není možné. Ne, nebyl jsi to ty? Není to možný? A tady je rychlost klíč. Úplně jak všude jinde. Ne, tam u těch skoků, jestli někde není rychlost klíč, tak to je u těch skoků. Ty musíš to je jak na těch videích, jak proskakují ty trubky, ty parkouristi. Tak si jestli můžu poradit. Prostě to stáhnout všechno na jeden tah. Jestli můžu poradit. Jo, jestli jako můžu já být tak... Já samozřejmě přijmu rád jakoukoliv kritiku, která jde mým směrem. Tak tam bych jakoby to nedělal. A je možná pravda, já to nerad přiznávám, jo? Ale cítím tady, že je dobrý zastavit těch mezikroků. Tak, u většiny z toho, co jsme tady měli, ta rychlost je dost možná klíč, jo? Nebo je to minimálně cesta, jo? Držme uchodem daleko, když jsme u toho. Checkpoint číslo 11, co ty? A není, ani náhodou nemáš 11. Já skamu jsem na 11, lidi jsou mým svědkem. Vidí to prostě, no. Kolik já máš taky. Ty máš třeba 9, ne? Nebo 8. 8, co? Ty máš 8, já cítím, že jsi na 8. To je hodně, to spadalo hodně agresivně, to jsem jako až vzal osobně. Ale já to neberu jako, že 8 je špatně, jo? Jako, nebo 7? No, jako... Jsi na 7, jestli jsi na 7, nestýd se za to, je to v pohodě. Ne, to bych si, ale i kdybych byl, protože v žádném případě to já se nedokážu ani představit, jako já, že bych takhle byl pozadu. Kolikrát se seš? Furt na 11, že? Ještě furt na 11. Ty? Karty se hodně už. Ty už seš na 8? Stoly se obrací. Jaký číslo? Chci znát tvoje číslo. 10, ale já tu 11, já už tam jsem. Jo, tady bych taky, když bych mohl doporučit, tak já jsem teda běžel, jo? Já jsem běžel, ale nemusíš, jo? Jakože když bys to chtěl mít jednodušší, tak nemusíš běžet. Jo, jako nebudu tě za to soudit, jestli to je o tomhle. Už by jsem běžel. Jo, ty už tam skoro seš, ty už budeš na 11. Ne, skoro jsem, já tam jsem. Dokonce, vidíš to? Jo, tak tady, co je tohle? Ježišmarja, tak tady to je hnus. Proč by tohle tady přidávali do té hry? Jako co přesně? Jo, tady musíš skočit z toho rohu, tam se musí zastavit a nasměrovat se. Já vím. A pak jdeš dál, ale tak to víš, jo, to je jakoby... Jsem to nechtěl radit, když to víš, ale rozumíš mi. Tak jo. Checkpoint číslo 13, kamaráde. Checkpoint číslo 13, získal jsem zpátky kolo. Tak ten byl zadarbo, že jo? Jo, no tak to nevím, jestli byl zadarbo. Ne. Co se stalo? Ne, my musíme glidovat do cíle. To je krásný, prosím tě, tohle si šetři na mě. Já jsem byl profík za mlada. Glidování. Tohle si myslím, že by byla jedna z mojich jako kariér, kdybych nehrál lolko. Glidoval v GTAšku. Bohužel to nemělo žádné finanční obnosy. Víš, my možná totiž to video skončíme tady přímo. Tady. Jakože prostě teď jsme se dostali do cíle, jo, dejme tomu, že teď jsme v cíli, co ty na to, co ty na to prostě říkáš vůbec? No nevím. Já nechci glidovat tady do té díry, nechci, nebudu. Jak tam mám? Tam vydrž, prostě. Jo, to já tam... už tam jsem. Neboj, já, víš co, tak jo, tak já na to počkám. Já už jsem tam chtěl jít, ale já počkám. Jako na tvojím hlase mě to trošku znervozňuje. Ne, není proč. Ty totiž nesmíš běžet, já rád běžím. A tady je problém, když běžíš. Jo, tady je velký. Tady to nedopadne dobře. Tak to glidování je moc krásný. Ale zatím se to trénuj. Ale než ne, tam ne, kročíš, já čekám. Ale já chci dostat DNFko. Ne.
Hele, jestli něco můžu slíbit, takže tady nedostaneš DNFko. Je to, já když skočím, tak mě to hodí padák a potom hodím držku. Ty musíš skákat hrozně na poslední chvíli. Přímo na ten beton. Jako úplně na poslední chvíli. To je první věc, co prostě toho člověka napadne. Vidí prostě místo, kam může dopadnout, tak tam hodí placáka. Na poslední chvíli. Prčit, skoro. Já vím, že bych se měl trefit jako do té díry, ale to odmítám. Já prostě tu jakoby... No s ním to trénuj. Jo, já trénuju. Není tady nějaký jako elegantnější způsob? Já bych rád zdůraznil, to je ta jednodušší část. To si silně nemyslím. Fakt jo. Yes! Tak jo. Co jsi dělal? No nic, glidnul jsem to. A jak... Protože to nebyl poslední checkpoint? Jo, to byl poslední check... Co se stalo? Co se stalo? Popiš mi to ve slovech. Ten cíl je glidování zpátky. No tak to je super, já si myslím, že je přesně ten moment, ve kterým bys ty měl počkat. Jo, aha, ale ten je jednoduchý už. Svýho kamaráda. To bych glidnul i na poprvé. Tak mám to glidnout do cíle? Ještě ne. Já bych rád ti ukázal ano. Moje glidovací schopnosti. Jo. A seš si, že jako umíš glidovat. Jo, bavíme se oba o tom stejně. Je to jak ježdění na kole, jako... Umíš glidovat v reálném prostě životě? Já si myslím, že jo, jako... Fakt? Nedokážu představit, jako, že by to... Je to jako celkem banální záležitost. Jo, jakože normálně prostě i v realitě bys neměl problém prostě s nějakým lehkým... Kdybych měl prostě velký útes, ze kterého musím skočit a poglidovat se třeba... Ne, já jsem tam omylem... Já se omlouvám. Já se fakt omlouvám. Ne, já se fakt omlouvám. Já jsem chtěl dopadnout na platformu vedle toho a ten hitbox. Já nemusím svoje glidovací schopnosti. Ale víš co? Dejte nám vědět do komentářů, jestli chcete, abych s Baxem dal mapu, kde bude glidování. Ne. Napište to do komentářů a příště natočíme jako krásnou a šťavnatou glidovací mapu. Díky moc, podívejte se na Baxův kanál a vidíme se příště. Čau.